Můžeš. Tak tichu. Ona už vylezla. Jakože v zámku a že jdu dolů a říkal, já jsem tam vyběhla, otevřela jsem to auto a říkal, buď si děláš auto. Jo, já jedu za mnou a já. Tak když jdou tak, oni jdou mě dojít sami. Já jsem říkal, oni jdou mě dojít sami tvoje rodiče nebo co. Když jsem říkal, nikam nejedem. Musíš ho obejmout. Uteč, musíš je obejmout. Pikej, Honzo. Pikáš. Hned ty? Jo, ty? Můžeš. Já pikám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19, 20, už jdu. No ne, ona vlastně nedala na vstup. On tam musel tam ještě pak něco tam to říkal Májovi taky. No a pak šel domů. On šel šít domů a oni byli Pikáš. Nebejte okolo sudu. Prosím. Tam je voda. Já se napiju. Ty sklenici, jo. A když jemu vypadne. 2. Jak má ty kázy, ne? Ještě se mu ulomil, ale to má tam, ale ulomil se mu to. Tak má to. Kde je prádlo? Budeš mi mokrý telefon. Dám sem, dám.